Václav Jurečka, a k tomu se dostaneme, že dal zase gól, tak v roce 2023 je na 31 gólech a to znamená, že je mezi 30 nejlepšími střelci na světě. Jo? A za ním je třeba Lionel Messi, 28 gólů, Robert Lewandowski je taky za ním. Na prvním místě Haaland 50, 49 mají Harry Kane, Kylian Mbappé a Cristiano Ronaldo. To jsou všechny soutěžní góly za ten kalendářní rok. Tak to bych řekl, Aleši, že je skvělá společnost pro Jurečku, ne? Taková jako nečekaná bych až... No ne, já na to řekl. Úplně čumím jako blázen. Vlastně na tuhletu statistiku mě by to nikdy nenapadlo, že se český hráč může do takovýhle jako elitní společnosti... A porazit Messiho. Dostat, no jasně. Úžasný. No. To se mu na začátku podzimu tolik nedařilo, to kdyby se mu dařilo, tak mu být ještě na daleko lepší místě. Mohl atakovat Haalanda možná. Protože ty šance měl, jenom mu to tam tolik nepadalo. Jako, samozřejmě on si hrozně pomohl tou nástavbou v loni, nebo v létě, když dal teď hodně gólů, ale pěkný. Je vidět, že ani několikrát si člověk neuvědomí, víš, že prostě někdo je schopný dát tolik gólů. No. Míro, ty jako střelec, vlastně útočník, tak bereš to jako prestižní tabulku, kterou jsme teď dělali? Dolů před ním. Mně se jako útočník hrozně líbí, jak pracuje, jak maká pro tým a to je jenom jeho odměna tohleto, takže klobouk dolů před ním. Dovedeš si představit v nějakém žebříčku herců, je to podobné, jako kdyby byl třeba Karel Zima a za ním třeba Russell Crowe a Leonardo DiCaprio? Jasně, třeba, že bude hrát víc představení za měsíc, nebo víc textu, víc monologu. To se nedělají tyhle tabulky, jo, u herců, celosvětově. Myslím, že se to nedělá, ne? To se asi nedělá, no. Škoda, je to velká škoda, přitom Karel třeba je jeho první zásadní velká filmová role, což se málo ví. Je hlavní role ve filmu, nebo zásadní role ve filmu Silnější než já, kde Karel Zima svárnil spartakiádního vraha Straku. Aha. A byl tak dobrý, že by v takovémhle žebříčku herců byl na prvním místě, to mi je úplně jasný. Nefakt jako vlastně zapomenutý film, první tvoje velká příležitost. Dávno, pradávno. Že se jí zhostil úplně jako fenomenálně. Z toho filmu jde samozřejmě patřičná hrůza, jako v tom nejlepším slova smyslu. Děkuju. A ty jsi hrál i v Kajínkovi, ne? V Kajínkovi to byla ale jenom taková pěděrole, ale navážu na Aleše, možná by mohla být statistika, kolik herců si v životě zahraje, kolik vrahů jako. Vlastně, kdo má víc vrahů třeba, anebo já nevím, detektivů. Tak to by takováhle statistika by asi být mohla. A ty máš čeho nejvíc teda? Asi těch policajtů, asi těch vyšetřovatelů, nevím. Jo, to k tobě, to mi k tobě nedocí. Nevím. Já mám nejvíc taky policajtů, ale většinou je to ten pokuskář, ten vocas, který někde jakoby někoho ale prudí. Ale taky. No, takový to je lito. No, tak to. Počkej, až půjdeš po ulici teďko. My se máme rádi s klukama. Máme rádi. Stavělo tě v poslední době nějaký jelito? Ne, no. Jako ta role, já nevím, třeba v troškovém filmu Strašidla policajt prostě popleta. Takhle to mělo být jako řečeno. Jinak samozřejmě teď mě stavili dvakrát u nás příslušníci sboru, že jenom namátková kontrola, protože jsem měl v noci ve 3 ráno zadělaným jeepem prostě z lesa, tak se jim to nezdálo, že v Praze, že tam někdo jako projíždí, no tak mě stavěli. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.